Dobrý den, vážení rodiče. Jmenuji se Lenka Suchopárová. Mezi jinými se zabývám i cvičením dětí od 8 do 18 měsíců a od 18 měsíců do 2,5 let věku. Moje cvičení probíhá formou veselých říkanek a her se zaměřením na správný motorický vývoj. Aby bylo cvičení pro vás a vaše děti zajímavé, vybrala jsem jako cvičební témata jednotlivá zvířátka. Takže cvičit budeme například s medvídkem, pejskem či kočičkou. A nyní pár informací k samotnému cvičení. To je rozděleno do 3 částí. V první části se s dětmi přivítáme, vzájemně se představíme a rozcvičíme. Ve druhé části přistoupíme k pohybovým hrám za pomocí švihadel, míčků, obručí, padáku a tzv. Opičí dráhy. V závěrečné části, takzvané uklidňující, se s dětmi uvolníme a rozloučíme. Tak, milí rodiče, neváhejte a přijďte si k nám do Ježkohlídu společně i se svými dětmi zacvičit, zaspívat si a přivodit úsměv na veselých dětských tvářičkách. Těšíme se na vás.